Respektujeme výsledky voleb? Ne. Fakt ne? Ne. Ale jste demokrati. Ne. To je mi novina. Ne. Umíte říct tak něco jiného? Ne. Z hlasu dostanou, když šokujou. O tom si můžem nechat tak akorát zdát. Oni mají ten svůj mandát a nechtěj ho složit. Chcem, aby Zeman odstoupil a Babiš podal demisi. Běžte pryč. Buďte rádi, že to neřešíme jako kdysi. A defenestraci nemáš koule. Kýha před nás.